Tak krásný den, dneska už máme středu 3. srpna. No ale teď ještě vyrážíme a za chvilku tam budeme na jedno místo, tady kousíček od nás, půl hodinky je to autem. Takže fakt kousek, kam jsem se chtěla podívat už strašně dlouho. A je to velmi známé místo a je to Highgate Castle, což je hrad nebo takový velký dům, kde se natáčelo Panství Downton. Můj oblíbený seriál. A hrozně dlouho jsem se tam chtěla podívat. A on, ten dům je otevřený jenom nějaký měsíce v roce. Myslím, že asi jenom přes léto. A ty lístky na něj jsou celkem rychle pryč, takže letos jsem to chtěla stihnout. Zamluvili jsme si to už v květnu a jedeme tam teď, tak jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat. Vevnitř se samozřejmě nesmí natáčet a fotit, což mě pěkně ale nic s tím neudělám, takže aspoň si to užiju a natočím vám to zvenku. A myslím si, že je to škoda a nechápu, proč v dnešní době, když si to stejně každý může najít na internetu, se to nesmí a nevím, přijde mi to jako blbost, ale nic s tím neudělám. Takže tam teď jedeme a jsem na to celkem zvědavá. Myslím, že jsem si myslela, že budeme mít hezký počasí, ale když se takhle kouknu, tak mi přijde, že by mohlo možná každou chvíli začít pršet. Což by teda ale nemělo a doufám, že nebude. Takže mělo by se dokonce vyjasnit, myslím, k večeru, že by mělo víc sluníčko. Takže vidíme. Na chvíli jsme tam. Tak, bylo to úplně boží a jsem z toho úplně dojatá, protože to je úplně přesně jako z toho seriálu a z těch filmů a Martin se mi směje. Ale bylo to úplně nádherný, je mi hrozně líto, že se nemůže natáčet i uvnitř a fotit, protože to je nádhera. Jedna z nejhezčích budov, co jsem tady v Anglii viděla a i ty zahrady jsou moc krásný. A určitě si najděte na internetu, jak to vypadá uvnitř, pokud to máte rádi. A rozhodně to stojí za návštěvu, akorát si musíte koupit lístky dopředu. Bylo tady docela dost lidí a čekali jsme asi tak půl hodinky frontu dovnitř, půl hodinky. 15-20 minut. No, ale docela to utíkalo, ale nechtěla bych to tady vidět o víkendu. Myslím, že mají otevřené jenom sobotu, tak to bych. Jsem ráda, že jsme si vybrali takhle uprostřed týdne odpoledne. No. Za chvilku už tady zavírají, takže se to vyprazňuje, ale... Je to boží! Tady stát, kde se tam natáčelo prostě. A takhle nadšená z toho se. Jo, je to nádherný. Jenom kvůli tomu. Úplně jsme přicházeli. A úplně mi v hlavě hrála hudba z Panství Downton. A to se mi plaká, tak je to krásný. Ještě kdybys to znal, vi? Uhuhu.
Krásné dobré ráno, vítejte u nového vlogu. Dneska je sobota 20. srpna a nevím, jak se to stalo, ale slavím 30. narozeniny. Blbě se mi to i říká a nemůžu tomu uvěřit a rozhodně se na to necítím, což si myslím, že je dobrý znamení. Nicméně, Martin pro mě má nějaké překvapení. Vím, že vyrážíme do Londýna a to je jediný, co vím, jinak vůbec nevím, co mě čeká. I říkal, že mám natáčet, takže natáčím, poslouchám svého muže. No a chtěla jsem říct, že my máme nějak smůlu na ty narozeniny, nebo nevím, protože loni, když slavil Martin narozeniny, 30., tak jsme jeli z mých narozenin, protože on má narozeniny zítra. A začaly nám v autě blikat čudlíky a prostě to házelo nějakou chybu. A já jsem to auto potřebovala, protože jsem ho brala pryč už ráno na celý den. A to jsme nakonec teda vyřešili, ale prostě byla jsem z toho úplně ve stresu a prostě bála jsem se, protože všechno bylo naplánované a zaplacené. No a dneska slavím já. Tak včera nám měli dovíst nákup Tesco, kde jsme měli věci na dort, protože Martin mi pekl dort. No a když měli přijet, tak se nikdo neobjevil, peníze nám nestrhli z účtu a bylo to prostě celý takový divný. Tak jsme jim potom psali na tu podporu, no a chvíli na to Martin zjistil vlastně, že Tesco měli nějaký výpadek prostě systému a že všechny objednávky po jedné hodině v Anglii byly zrušený. Takže Martin musel jít do obchodu a nakoupit to teda. I díky bohu všechno měli. No a Martin mi vlastně prozradil, že jedeme do Londýna. A řekl mi to jenom proto, že jsme měli jet vlakem, takže v nějakém už z těch předchozích vlogů jsem říkala, že jezdíme vždycky do Londýna vlakem, protože je těžký se tam dostat autem, tak jsme zjistili, že není těžký se tam dostat autem, jenomže se musí platit 15 liber vstup nebo poplatek, když chcete do toho centra a že je tam pěkně drahý parkování, nicméně i s tímhle nás to pořád vyjde stejně jako tam jet tím vlakem, což je zajímavý. Ale nicméně, Martin mi to řekl, protože samozřejmě vlaky stávkujou teď o víkendu, takže taky se docela bál, jak to vyřešíme, ale naštěstí jsme prostě se rozhodli, že pojedeme autem a nebudem to hrotit. Takže doufám, že jsem si smůlu vybrala, že mě čeká hezký den, protože nevím vůbec, co mě čeká. Já se asi těším. Asi, no. A uvidíme. Co jsi pro mě vymyslel? Vyrážíme, je asi 9 hodin, 9.15. Tak jsem zvědavá teda na to tvoje překvapení, Martine. Máš se na co těšit. Jo? Možná. Ne, to jsem nechtěla slyšet, možná. Narozeniny má sice maminka, ale divoši musí taky dostat. Jedna je schovaná tady v hamace. A možná jí méně jídla vyláká ven. Tak jinak na sobě mám novej kabátek a la trench coat, tak trochu co jsem si koupila v Guessu. Šaty moje oblíbené, nošené, pořád non-stop, asi dokud se nerozpadnou. HM-ko mám asi 100 let. Boty jsou FNF, taky by potřebuje trošku vyčistit, nesu si sebou kartáček. Už mají taky jako poslední cestu před sebou, ale nemůžu sehnat žádný podobný. Kabelka Michael Kors. A víc na sobě asi nemám, takže. Kdy už mi řekneš, kam jdeme? Až tam. Ne. Co když to poznám dřív, tak mi to prozradíš, když to uhodnu. Jo, ale teď si musíš nasadit jako oslavenkyně, když ukáž, co jsi dostala, první dárek. Já to ale neudržím. Já nevím, jak jsi to nasazuje. Kaťa, vím. Takhle, ne? Jo. Čekaj, zabereme, až vidíte, vidět, co tam je. Jak se cítíš jako právě 30 letá? Ještě ne, takže dobrý. Jo, už jo. Až za pár hodin. Tak a můžeš otevřít oči. Co je? Tam ani náhodou nejdu.
Cože budeš? Proč? Nikdo nevidí, co ale máš? Hlásím, už jsme doma, už je asi půl sedmí a já jsem tady takhle s holkama, mají malé dňubuško. Narozeninové mazlení. A bylo to úplně nepopsatelný. Já jsem teda, protože mi Martin řekl, že jedeme do Londýna, tak já jsem měla pár tipů, co by to mohlo být od věcí po zážitky a tak. A doufala jsem, že neudělala asi tu nejdražší věc, co mohl zařídit. No, přesně to Martin udělal, takže jsem z toho byla úplně v prdeli. Tak my jsme vlastně chvilku šli pěšky a pak, když jsme se začínali dostávat do toho centra, tak mi Martin řekl, ať zavřu oči, takže jsem šla naslepo, což bylo hrozně divný, protože mi všechny svaly v mým těle říkaly, že prostě nemůžu udělat další krok a byla tam hromada lidí a bála jsem se, že tam zakopnu o nějaký schod nebo něco. A vlastně mi řekla, ať je otevřu, a když jsem je otevřela, tak jsme vlastně stáli před obchodem Dolce & Gabbana a já jsem věděla, co přijde, protože Dolce & Gabbana je moje oblíbená značka. A miluji jejich kabelky, hlavně Miss Sicily, který jsou úplně úžasný a kterou už jednu od něj mám k Vánocům. A je červená a je to medium, takže se nedá nosit úplně ke všemu, protože je docela velká. A i ta barva je taková, že ne úplně ke všemu se hodí, i když já zrovna mám v šatníku věci, které se k tomu hodí. Ale no, prostě jsme stáli před tím obchodem a já jsem byla úplně v šoku, protože jsem tohle jsem jako fakt vůbec nečekala. A musela jsem to úplně rozdechat, jsem šla stranou a říkala jsem mu, jestli se zbláznil a že prostě mi nemůže koupit takhle drahou věc a prostě, že to je na mě moc a byla jsem úplně z toho překvapená a v šoku. Snažila jsem se ho přemluvit, aby byl trošku rozumný a neutrácel tolik, ale nedal si říct a skoro mě do toho obchodu nakonec odvlekla. Ježiš, ty jsi se zjíbla. Hrdá matka. Teď ti takhle hovínku, takhle se mnou, veď? Abych to konečně dopověděla. Takže mě Martin do toho obchodu v podstatě odvlekl, nikdo tam nebyl. Byl tam hrozně milý prodavači a paní, od který jsme to kupovali. Martin to měl teda připravený, on jim tam psal, že tam přijdeme. Takže jsem tu kabelku ani neviděla, i když teda vím, kterou chci, samozřejmě kabelku, ale neviděla jsem ji, ještě jsem ani nerozbalila tašku, protože chci počkat až na... Oho, další zívanec. Dneska jsme hodně unavený z toho válení se, víte, je to náročné. No, chci říct, že jsem tu kabelku ještě neviděla, chci si ji rozbalit z té krásné krabice a všeho, až mi tam Martin, teď je právě dole, já jsem tady schovaná s drakama a připravujeme tam dort ještě, co pro mě pekl Red Velvet. Takže si to pak chci potom rozbalit jakoby až u toho a až budu mít chvilku času prostě sednout a vychutnat si to. Takže mi teda Martin koupil jednu z mých v podstatě top kabelek, který jsem si kdy přála mít. Určitě vám ji ukážu. A jestli mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, že já jsem tam ty člověka, který radši bude mít jednu kvalitní, krásnou, vysněnou kabelku nebo nějaký designerský kousek, než abych si každý měsíc třeba kupala novou kabelku, nebo prostě já si kabelky nekupuju. Já jsem si naposledy kupala kabelku, když jsme přijeli sem do Anglie a to bylo před 5 lety. A to byla Michael Kors kabelka, kterou mám do dneška a kterou mám taky hrozně ráda. Pak mi vlastně koupil kabelku Martin k Vánocům, právě taky tu Dolce & Gabbana. No a od té doby měla jsem párkrát pokušení si nějakou koupit. Ale já mám prostě k věcem takový osobní vztah. A hrozně nerada si kupuju něco,
co vím, že mi prostě nevydrží a pak to budu muset vyhodit, protože prostě to bude v takovém stavu, že už se to nedá nosit. Takže když můžu, když to prostě jde, tak si radši koupím něco dražšího a kvalitnějšího, většinou, ne vždycky samozřejmě, aby mi to vydrželo a abych to prostě mohla mít co nejdýl. No a jinak jsme taky se zastavili ještě v La Dure, kde mají nejlepší makronky na světě a Martin mi tam ještě koupil makronky, takže na ty se taky těším. Doufám, že tam nečuráš, Pípo. Oni totiž tady mají čurací dečky a zásadně vždycky si sednou takhle a ta prdelka jim kouká do mojí peřiny a tam se vyčurají. Veď, pojď. Tam je nebezpečná zóna. Pojď. No pojďte. Ty taky pojď. Kručiček z nebezpečné zóny. Tak. No, pojď. Tady je ta moje kráska nádherná. Je úplně strašně nádherná, strašně krásná. Tady ty kabelky dělají ve všech možných barevných provedeních. Dokonce mají i limitované edice, kdy jsou třeba takhle na té přední části nebo tady namalovaný třeba tulipány, květy nebo různý prostě další motivy a ty jsou teda taky nádherný. Myslím, že bych ji mohla mít v jakýkoliv barvě nebo v dalších 10 a vůbec by se mi neomrzela. Protože je naprosto nádherná a úžasná. Těším se, až si ji někam vezmu. Tak já vás zdravím. Dneska už máme neděli a dneska má pro změnu narozeniny Martin. Je stařec a je mu 31. A je asi půl druhý. Ježišmarja, to úplně přepaluje strašně. Je asi půl druhý a my jsme si dali takový pomalý ráno. A jdeme tady do takový hrozný silnice, takže tady budu asi, ano, přesně takhle sebou házet. Paráda. Dali jsme si k snídani dort a koukali jsme na televizi a mazlili jsme se s pupíkama a pak jsme se rozhodli, že si zajedeme na Stonehenge. A my to máme kousek, asi půl hodinky, takže ve kolem druhý bychom tam měli být. A chcem se tam projít, je to tam hezký, Martin si tam musí něco nafotit, protože my už jsme tam teda byli, ale Martin tenkrát neměl foťák a tak jsme se prostě rozhodli, že si uděláme výlet, je to kousek, máme to zadarmo, takže proč ne. No a pak na 6. hodinu večer máme zamluvený nějaký jídlo, takový mini burgery, což už jsme jednou měli k narozeninám a chutnali nám, takže taková menší oslava. No, takže to si potom zajedeme vyzvednout, máme s sebou připravené věci a pitíčka a piknikový koš a chcem si pak sednout někam do parku nebo někam a udělat si takový piknik s těma burgerama. Vzala jsem s sebou Martinovi dárky a nějaký balónky, prskavky a tak. To je plán na dnešní den. Za chvilku tam máme být, tak jsem zvědavá, kolik tam bude lidí, protože je neděle a je léto. Ale nevím, mám pocit, že by to mohlo být dobrý. Kdyby tam nemuselo být úplně davy lidí, když jsme tam byli, mi tak taky docela šlo. Tak uvidíme. Jsi jí řekl, že máš narozeniny, já bych tě pustila? Jo. A co ona? O, jistě, pane. Jsme tam konfety a primom dort vedle. Martin říká, proč jsem mu nevzala nějaký dárek, aby se ho rozbalil na Stonehenge. A řekne to teď, když jsme na cestě tam. Máš přemýšlet na takovýhle věci, ne snad. Nemůžete říct v autě, jo, když jsme. Nebudu říkat. Já se chválně totiž. Jinak můžete ke Stonehenge jít pěšky, jsou to asi 4 km tam psali. A nebo autobusem. Trolenochy. 3 kilometry ne, jsou to asi 2 kilometry. Psali tam 4.
Minule jsme šli celou cestu takhle tím lesem a tady lidi jdou po silnici, ale ten les je mnohem, hezčí procházka, takže doporučujeme ten les. Takže jsme tady teď zaběhli nelegálně. No prostě je to kousek, nebojte se to jít pěšky, je to 20 minut. Je to utrpný, jeďte autobusem. Lže, lže. Kaž, co máš ty? Pardon. Je to kyselý, viď? Máš 40 minut. Co tam je, že to je 40 minut? No, tady máš jako... Máme burgery, máme hranolky, cibulové kroužky, máme hrozný hlad, že jsme měli jenom snídaní, aby jsme měli hlad. Jedem si to sníst do parku a strašně krásně to voní a úplně se mi z toho zbíjají sliny, nevím jestli i tobě, ale... Co to je? No fakt, já vím, co to je. Jo? Jo, co myslíš, je to přesně to je? Ono. Tak, totiž poslední dárek. Jestli ovšem budeš vědět, co to je? Už vím, co to je. Už vím, co to je. Nezradila, jo. O ty vole. Tak, dneska už máme pátek. Celý týden jsem v podstatě nic nenatáčela, protože jsme řešili hlavně pupíky moje, teda hlavně sněhulku malou, protože v sobotu na ty narozeniny, když jsem tam s nima ležela v posteli, tak jsem si všimla, že tak zvláštně jako dýchá, jako by sípe. Ale divný je, že to nedělala pořád, ale prostě jenom chvílema. Takže jsme počkali do neděle, kdy to bylo v pohodě a pak to zase večer začalo. Což bylo divný, že to začalo jenom večer, zase to bylo prostě chvílema. Protože jsem se o ní bála, tak jsme hned v pondělí se objednali na veterinu. A bála jsem se, že to může být nějaká bakteriální infekce, nějaký zánět. Takže radši jsem prostě jela zbytečně na veterinu, což jsme jeli zbytečně, protože paní doktorka si ji poslechla a říkala, že už nic neslyší a ona už ani nesýpala. Já jsem si to sýpání teda natočila, protože jsem měla obavu, že jakmile tam přijedem, tak že bude v pořádku, což se nám děje pořád. Takže ona to slyšela a říkala, že to je divný, ale celou jí prohlídla, zvážili jsme jí. A prostě vypadala v pohodě. Na další den už to bylo trošku lepší a další den už to bylo úplně v pohodě a teď je zase jak má být. No ale pro změnu jsem si myslela, hned co jsem si oddychla, tak ve čtvrtek, ve středu večer jsem si všimla, že má na zádičkách takový stroupek. Myslela jsem, že se třeba holky porvaly nebo něco a že jí prostě hryzla. No a pak ve čtvrtek, to znamená včera jsem... mi to nedalo, tak jsem jí zkontrolovala ještě příško. Zdálo se mi, že tam v té srsti jakoby něco vidím. Tak jsem se hned dívala na internet, prostě na kožní nemoci, morčátek a tak. No a našla jsem tam nějaký věci a pak, když přišel Martin z práce a pomohl mi je podržet, tak jsem jim ten kožíšek znova rozhrábla. A hlavně teda na malý sněhulce to je, tak jsme zjistili, že má všenky. Což je paráda, protože to jsem nikdy v životě, a to chovám morčata, nevím, od 12 let je mám, jsem nikdy neměla. A máme podezření, že to zřejmě chytli u té paní, kam jsme je dávali hlídat, protože oni tam psali, že tyhle, tenhle ten typ všenek je jenom na morčátkách a nepřenáší se ani na lidi, ani na kočky, ani na psy, na žádný jiný zvířata. Takže je můžou chytit jenom od dalších morčátek a holky vlastně se s žádnýma jinýma morčátkama nestýkají. Jediný moment, kdy byly s jinýma morčátkama, bylo, když byly u té paní. Ani ven jsem je nebrala, protože vlastně byly ty vedra, takže jsem je držela uvnitř, aby byly prostě v chladu. A od té doby jsem s nima nebyla venku, ona stejně všechna tráva byla žlutá, hnusná, takže úplně uschla, takže bych
ním neměla tam co dát, neměli by co dlabat. A byla jsem z toho úplně špatná, teda a jsem doteďka, takže jsme se včera ještě večer snažili dostat nějaký termín zase na veterině pro jistotu, protože i když jsme našli nějaký typy, co s tím dělat, tak jsme radši chtěli jít na veterinu pro jistotu. No jenže ještě včera večer, co jsme si teda všimli až ráno, ale my jsme si prostě zařídili volnost práce a tak, že jsme tam měli být dneska v 9 hodin ráno, někdy teď. No a Martinovi prostě někde mezi tím v noci přišel e-mail, termíny nám ruší. A předtím, když jsme jim volali, tak vlastně na poprvé oni neměli nic odpoledne, až pak teda našli jeden termín ráno, který teda teď zrušili. No a další volný termín, protože teď nás čeká prodloužený víkend, takže v pondělí vlastně svátek, tak měli až ve středu. A jelikož se malá ošívá a vím, že jí to svědí a má tam prostě jakoby tu bolístku, tak rozhodně nechci týden čekat, to mi přijde úplně absurdní. Takže jsme se rozhodli, dívali jsme se samozřejmě na internet, co s tím máme dělat, takže musíme všechno vydezinfikovat, pořádně vytřít, umýt, prostě všechno vyprat. A jelikož to jsou věci, které nemůžeme prát na 30, na 90 nebo na 60, a právě musím brát na 30, na 40, tak jsme se rozhodli, že teda když nejedeme na tu veterinu, takže zajedeme do města v pet shopu nějakým z Verimaxu, prostě koupíme nějaký, co jsme našli na internetu od Befaru, prostě nějaký přípravky proti tomu a koupíme dezinfekci na prádlo, všechno vypereme, vyčistíme, ošetříme holky. No a budeme to sledovat a když se to do pondělí nezlepší, tak znova zavoláme na tu veterinu a zajedeme tam. Takže takovýhle dramata zase. Já kdybych, jako by mě nenapadlo potom pátrat kvůli tomu stroupu, tak bych si toho možná ještě nějakou dobu nevšimla. A oni i na internetu psali, že když je to morčátko zdravý a má prostě dobrý prostředí, takže oni tam dokážou žít měsíce a člověk si toho nevšimne, protože se nerozšíří tak, aby to bylo viditelné. A díky bohu si myslím, že jsme to podchytili včas a myslím si, že prostě nasadíme léčbu a snad se jich zbavíme. No, takže teď jedem do města pro tu dezinfekci, do pet shopu a uvidíme, co se žene. Je dokonce tamhle týzy. Pro psíky a zvířátka, to je boží. Tak a Martin má aplikaci od Starbucks. A přišlo mu, že má nějaký VIP přednostní přístup k pumpkin spice drinku, takže ze všech těch nervů jsme se rozhodli, že se tady zastavíme a něco si dáme, protože pumpkin spice vždycky očekávám tak už od srpna a úplně to miluju a je to moje nejoblíbenější pití ze Starbucks vůbec a je to fakt strašně dobrý. Myslím si, že vzhledem k těm nervům, co jsme měli, je to i opodstatněné. Tak, byli jsme úspěšní, překvapivě, protože vždycky ve Starbucks nikdy nemají to, co chci a jdu to ochutnat teda. To, ježiš, to je tak dobrý. Máš už srpnu pumpkin? No. Oh, můj bože, to je tak, jo, je to sladký, je to frappuccino, teda jsme si dali, protože je teplo docela. Dejte mi vědět, kdo máte taky rádi to pumpkin spice a kdo bez toho nemůžete být. Je to strašně dobrý. No a teď ještě jedeme do Lidlu pro praclík, protože ten je hned tady vedle. A chleba, protože tam mají podobný českýmu chlebu. A pak jedeme ještě se podívat jenom narychlo do nějakého obchodu, kde by mohli mít nějaký barvy, protože já jsem si koupila tady ten trench coat a chtěla bych si z toho strhat ty knoflíky a přebarvit si je na zlatou. A zase je tam naší zpátky a už jsem stihla i jeden ztratit, takže paráda. No ale vůbec nevím, jestli nějaký zlatý spray seženu a vůbec nevím, jestli to pak musím přestříkat ještě bez barvím, aby se mi to, abych tím neobarvila i ten kabát, nevím. Tak už je 12 hodin, konečně jsme dorazili domů. Tady jsem to takhle rozložila, už studuju k čemu a jak se mají používat ty pipetky. A 70 liber, haj, jenom za těhle pár věcí, což je vtipný, ale nedá se svítit a jsem hrozně ráda, že jsme všechno sehnali, že jsme to sehnali hned v tom prvním pet shopu, kam jsme jeli. A jsem ráda, že jsme potom v Tesku sehnali i tu antibakteriální prostě gel na praní, ve kterém chceme všechno vyprat. Snad už budeme mít pokoj, bože, doufám. Díky, Fibuška. Díky, Fibuška. Teď ti něco zaujala, viď, Fibuška? Počkej. Teď budeš zlobit, když tě chci natáčet. Jo. To tam je trošku takový mastnější, ale zase to zabije ty humusáky, jo? Použili jsme tohle. Už
to tam mají holky v srsti, ještě musíme je hlídat, než to zaschne. No jo, ježišmarjo. Dala jsem jim to takhle zakek a ještě maličkou tečku jakoby na zadeček, protože tam jich bylo nejvíc. No a za 10 dní to zopakujem, protože tam ta první várka zabije vlastně ty živí, co tam jsou. Ano, zajímá tě to, věď? Zvědaví jsme. No a ta druhá po těch 10 dnech potom by měla zabít ty hnědy, co tam jsou, ty jejich vajíčka a tak. Ty se směješ slovo hnída. Jo, hnědy. To by mělo zabrat, má to úplně skvělý hodnocení na internetu, takže doufám, holky moje, no, svědí tě to, svědí to, no, viď. No, byla roznese právě no. Kýla se jim nepostavila, stála se jako štěně. Co tu máme? No jo, abys nepřišla zkrátka, viď taky. Nechcete, jo? Ne, já nevím, mámo, jestli to chci. Nevím, nejsem si jistá. Tak jo, jo. Jo. Mám zase červený krky, mámo. Tak jinak jsem vám chtěla ještě ukázat, co jsme vlastně v pátek sehnali. Ty spreje, jak jsem potřebovala, takže jsem si koupila teda ten zlatej. A uvidíme, jestli bude vypadat. Tady někdo asi odstříknul nebo něco. A teď mi to nezaostří samozřejmě. Ale prostě měla by vypadat jako tady. Na tom víčku, na tom kousku. Takže koupila jsem si na to i průhlednej lak nebo sealer. A kdyby náhodou to pouštělo nebo něco, tak aby se mi ta zlatá z těch knoflíků nepřenesla na ten kabát, protože to už bych asi nevyprala a nerada bych si to zničila. Já se bojím to udělat a odstříhat ty knoflíky a nastříkat je, že se mi to nebude líbit. Snad bych tady někde měla být nějaký náhradní knoflík, na kterým to vyzkouším. Uvidíme, jestli se mi to bude líbit. No a pak jsem si taky ještě, jak jsme byli v Tesku a měli tam i klasika, já miluju hrozně moc Yankee Candle. Hrozně mi voněly tady ty dva vosky, ten je moc krásný, voní tak nějaký oheň venkovní nebo něco, fakt strašně krásná vůně a tohle to samý. Já prostě miluju od Yankee všechny jejich jakoby dýňový vůně, těším se, až je použiju. No a pak jsem vám taky chtěla ukázat knížky, které mi dorazily. Tady to spodní, co vám potom ukážu. Ona už se neprodá, vyšla v roce 99 a jde jí koupit jenom použitou. Když už jsem byla u toho, tak jsem si objednala ještě dvě další knížky k tomu. Měla jsem k tomu pak slevu. Vyšly prostě na úplně jakože fakt pár liber. Objednávala jsem to teda ze stránky wop.com, což je World of Books. Tady ta stránka je úplně skvělá. Dělala jsem tam teda teď druhou objednávku. I s tou první jsem byla úplně spokojená. Tyhle ty knížky měly označení všechny jako very good, myslím. Takže velmi dobré, takže vám to tady jenom v rychlosti ukážu. Přišla teda tahle knížka, která tuším nová, našla jsem ji na Amazonu za 25 liber, myslím, že mě vyšla asi na 3. Je jako nová, vevnitř netknutá, těším se na ní moc. Víš, to možná nebude úplně veselý čtení, ale... Takže na to se těším, pak jsem si vzala ještě tuhle, že stála taky snad asi 4 libry. A kromě tady pár fleků je úplně jako nová, obzvlášť teda ten vnitřek, ten je úplně netknutý, myslím si, že ji možná ani nikdo nečet. No, poslední knížka, ta, na kterou jsem se těšila úplně nejvíc, je tahle. Nová se teda už neprodává, takže jsem ji ani nenašla. Každopádně jsem ji našla na Amazonu, kde za ní chtěli 65 liber. A ano, byla to použitá. Myslím si, že na to, že to je 23 let stará knížka, tak je úplně v parádním stavu a hlavně teda ten vnitřek je úplně zachovalý, zevnitř prostě je úplně jako nová. A taky už jsem se do ní začetla a prohlížela jsem si ji a jsou tam nějaký informace, které jsem neznala, které jsem nevěděla. Je to teda původní scénář Titanicu zpracovaný takhle do knížky. I s fotkama vlastně z těch z toho filmu. Jsou tam i původní návrhy toho scénáře, který potom třeba vystříhali, nebo je tam nedali, nebo je změnili. Tady je k tomu vždycky takhle prostě třeba nějaká vysvětlivka, proč to tak bylo. Tady prostě, že to bylo přepsáno noc předtím, než se to natáčelo. Který třeba věci tam nechali, když se třeba ty herci spletli. Prostě úplně parádní informace k celému tomu filmu. A myslím si, že pro každého fanouška Titanicu, jako jsem já, absolutní must have a budu si ji chránit a opatrovat, protože je fakt nádherná, takže z ní mám strašnou radost. Když takhle ho věc mámo, kvítku. Ty jsi ještě drobeček, vík? No chtěla jsem vám dát update k tomu
K těm všenkám hrozným, strašlivým. Takže jsme to hlídali několik dní od té doby, jak jsme jim to v pátek nastříkali, nebo prostě jak jsem jim to tam dala do té kůže, veď? No. No a hned druhý den jsme to vlastně zkontrolovali a našla jsem už asi jenom 3 ty všenky a byly mrtvý. A od té doby je kontrolujeme každý den a všenky jsou pryč. Žádný už jsem nenašla, takže musím říct, že je to skvělý produkt, určitě si ho kupte. Ušetříte hodně za veterinu a myslím si, že to zabije opravdu velmi rychle všechno, čeho se potřebujete zbavit. Je nám líto všenky, ale musíte pryč. Už se nedrbe vůbec tak jako předtím, vi? Takže jsem vám chtěla jenom říct, že to bylo úplně parádní, byla jsem nadšená, okamžitě se mi ulevilo, že prostě všenky jsou pryč. A doufám, že už nikdy se s nima nebudu muset potýkat. Ještě máme teda 2 balení na 2 kůry, takže máme jedno záložní a jedno, které chceme použít za těch 10 dní, kdyby náhodou tam přežili nějaký vajíčka nebo prostě nějaký ty hnědy, tak aby jsme se jich zbavili. Takže tady bych to video asi ukončila a chci se s váma rozloučit. Doufám, že vás to bavilo dneska se mnou a doufám, že ty mi tam nejíš vlasy, brouku. Ne, nepapáš mi vlasy, ani mi občas chtějí jíst vlasy z nějakého záhadného důvodu, jim to chutná. Každopádně doufám, že vás to s náma bavilo, že jste si to užili, že jste čekali na dobrý konec, že jsme se zbavili všenek, což je super, z toho mám fakt radost. A budu ráda, když mě budete sledovat na mém blogu, kde je to teď teda trošku mrtvý, ale mám v plánu rozhodně tam přidávat. A na Instagramu, kde jsem víc aktivnější a budu moc ráda, když mi dáte odběr, protože budu vědět, že vás to baví a že mám natáčet dál. Mějte se hezky, hlavně ať nemáte žádný všenky, užívejte posledních zbytků léta, můžu-li to tak říct, a mějte se hezky.